Rimone! To už tam na břichu, vole. Co? Tady? Tady se svezeš po břichu, hlavně tam tou stopou a jedeš. Jakoby ty. Ty čele, jestli dělal dobře. Jedničku a teď dolů normálně bez toho. No a pak. Na volno běh, to ti jde. Pomalu. No a pak tomu jde a furt na hlavě. A jo, no. Jdete kopat? Bude hrát?